Přemýšlíte, jaký produkt je pro vás nejvhodnější? Žádný problém, máme pro vás jednoduchý přehled. Máte velký byt či dům, velké množství nečistot a je pro vás důležité pohodlí? Pak je pro vás ideální mop Profi. Robustní, mimořádně obratný mop s vysoce kvalitním XL návlekem vyčistí všechny podlahy na profesionální úrovni. Pohodlné ždímání mopu i mytí podlah. Pokud máte převážně choulostivé laminátové podlahy nebo parkety, je pro vás nejlepší volbou plochý mop Clean Twist s jemným návlekem Supersoft. Díky patentovanému odstředivému systému se voda i nečistoty z návleku snadno a důkladně odstraní. Díky tomu lze dřevěné podlahy jemně vytírat bez poškrábání podlahy. A v neposlední řadě, pro všechny, kdo prostě chtějí být důkladní s minimem námahy, je tu univerzální řešení. Power Clean systém. Podlahový mop s účinnou kombinací návleku z mikrovlákna a inovativních čepelí Clean Blades zajišťuje mimořádně důkladný výsledek při každém úklidu. Díky vědru se ždímacím mechanismem je úklid velmi jednoduchý. Lifehide. Více času pro rodinu.